mikrofón je tvůj. OK2, Cyril, Mária, Emil, zdravím ťa. Ale vieš čo, na prevádzači si za 5, ale ja mám prevádzač veľmi slabo. Momentálne mám 50 W, inak operátor Denis. A moje QTH je Trnava a antena vertikál. Jo, tak to je ale krásná náhodička, Denisi, ahoj. Zrovna z Trnavy jedu. To jsem tam pracovně u vás, takže to nemá chybu, jo, a místí jsem tam do BHčku, který jsem tam projížděl, takže... Ale jo, tak to na tu vzdálenost a na to místo, že tam ještě jsou mezi prostoru nějaký ty hory, kopečky, tak to seš tady velice slušně na tom převedě. Vypadá to i jako stabilní signál, bez ulítání, bez ničeho, takže je to velice pěkný a použitelný. Áno, je to zaujímavé, ako to ide. Lebo vravím, 50 W spraví svoje, ale tak mám tam zo pár kopcov na neho, takže aj idem cez kopec, takže je to pekné.